je na kventlík 8. Za 5 minut, Bouro. Pan soudce Šulc jde ouřadovat, Janečková. Seberte svý smetáky, rejžáky a kbelíky a koukejte vypadnout. Jen co panu Radovi otřu prach z parapetu, aby si neumazal rukávy, až bude koukat z okna na rynek. Dobrý trhové spolek. Podle rozkazu, pane Rado. Nápodobně, pane soudce. Říká se, že veselý ráno jsou ty nejlepší vrátka do šťastného dne. Strážníku Bouro, podejte raport. A poslušně hlásím, že máme úterek 4. října. Je. Dneska mají svátek Františkové. Nepřerušujte služební výklad, osobo. Je 4. října a v noci na dnešek si v hospodě u Zelený žáby vjeli do vlasů 2 tesarský tovaryši. Kvůli moc pěkný holce, pane Rado. Dále se stalo, že pana starostu rafnul toulavej pes, když šel domů z hostince. Moment, Boura. To šel z hospody starosta nebo ten Alík? Ano, pokousaný lejtko náleží panu představenému. No a jinak? Nějaká raubírna či podobná nepřístojnost? Za celou noc jsem, pane Rado, neměl příležitost zatknout jedinýho nezdárníka. Takže náš arest je prázdný. Sedí tam akorát, no, král. Ten známej tulák. František, věda, zrovna dneska má svátek. Král, moment. Král. Snad ne zase ten vandrák. Doslova tak, pane sudí. Ten šupák, pobuda, lajdák a otrapa. Pomalu. Toulá se, to je pravda, ale jináč je to z gruntu hodnej člověk. Mám tu o něm ve spisek, že je to známá firma. Vagabund a budiš k ničemu. A proč pak jsme ho vlastně zavřeli? Zase za potulku, jako vždycky. A neměli my jsme ho propustit už nějak koncem předešlého týdne? Když vy jste měl, pane Radu, zrovna kalup s ouřadováním, já vám nechtěl přidávat práci a královi je podle mýho za katrem líp než venku. A dneska už ho musíme pustit. Amálie Janečková mi nejdřív uvaří kafíčko, vy odnesete na hejtmanství tady ty lejstra, Amálka mi pak dojde ještě naproti pro teplý párek a čerstvou makovou housku a nakonec mi, pane Boura, předvedete Františka krále, abych mu dal cestou mravní ponaučení a poslal jej ze šatlavy mezi spořádané lidstvo. Boura tě jde pustit z lapáku. No, ten jo, ten zrovna. Povídám ti, že mu to poručil pan soudce Šulc. A já ti povídám, že Boura by mě nejradši viděl v hladomorně, kdyby tu někde byla. Proč on má na tebe takovou pivku? No, protože on je strážník a já se toulám. To máš jako psa a kočku. Jenže dneska má utrum a ty budeš hnedle volnej jako pták. Jo. No. Kam pak se chceš vrtnout? No tak, na Trutnov nejspíš, anebo k Hronovu, já ještě nevím. Že už tě to věční pekelcování neomrzelo nocovat někde ve stohu a mít k večeři leda s cvrklou švestku. A co mi zbývá? Tady o práci nezavadím. On by se třeba někdo našel, že by ti popřál střechu nad hlavou. Tak na jednu noc, na nejvíc, na dvě. Možná i na měsíc. Jo. Nebo třeba na celou zimu. No tak, o takovým Lidumilovi nevím. A co kdyby to byla Lidumilka? Co má sice chalupu nevelkou, ale pro nás dva by byla akorát. To myslíš, abych se nakvartíroval k tobě? Tak děkuju ti, Amálko, jsi moc hodná. Tak si plácnem. Ne, to nejde, copak můžu vyjídat služebnou děvečku? Nedělej ze mě chudinku, tolik zas vydělám, aby jsme neměli hlad. Ne, když já jsem spíš zvyklý vandrovat, než si hřát záda u pece. Tak to je vděk za mý starání. Já mu podstrojuju, aby strážník neviděl, Macka se mu přinesla pod hlavu, aby nespal na tvrdým a on by mi dal košem. Amálko. Tak to ne, chci slyšet poslední tvý slovo a to slovo bude ano. Víš, že se ke mně přistěhuješ. Já nemůžu, Amálko. No? No nemůžu, to půl z hlavy. Tak. A nemrať se. No.
Víc ti sluší, když máš pusu od ducha kuchu. Mou pusu nech na pokoj. A pamatuj, že mezi náma je na dosmrti konec. Navlíkni si honem ty svý křápy. Pan soudce už na tebe čeká. Františku králi, než tě pustím ze Šatlavy, musím ti dát ponaučení. Předně ti kladu na srdce, aby si přestal se svým touláním, vandrováním a pekelcováním. To je těžká věc, pane Rado, když člověk neane najít práci, to pak nezbývá, než chodit sem a tam a pískat kudlu. Pískat kudlu? Co pak to je hudební instrument? To se jen tak říká. Pane Rado. Já se ptal tadyhle Franty krále, co to znamená. No, jednoduchou věc. Ráno sušit hubu, v poledne vozit jazyk po opratí, večer se párat dřívkem v zubech a když vám pak kručí v břiše, tak... Tak se říká, že pískáš kudlu. Jo. V pískání na kudlu by král mohl dávat koncerty. Ale to taky můžeš umřít hlady. Však on si sem tam něco štípne, když se nikdo nekouká. To teda ne, pane Boura, ale pane Boura, to ne, já si jak těživ nevzal z cizího ani sousto. Tulák jsem, to jo, to jsem, ale jináč poctivej, žádnej raubě. Jen počkej, však já tě jednou nachytám na švestka. Žádný zbytečný řeči, Boura, delikventovi se dostalo náležitého ponaučení a tím naše práce končí. Akorát vy ho ještě vyvedete na rynek a ukážete mu cestu k městské bráně. Ale není potřeba, pane Rado, není potřeba, však já trefím sám. Čertí věřku, jo, ne. Já ho, pane Rado, pro jistotu vyprovodím až ke stanici lokálky. Tak jdeme, král, řežem a upalujem a řežem. Počkejte na mě! Vážený pane výpravčí, no tak zastavte tu lokálku! Přece ji nenecháte ujet! Zpropadení až zmboňáci! Ufrkne mi před nosem. Co byste tomu řekl, pane? Cože? No povídám průvočímu, že si odskočím tamhle do krámu koupit nový klobouk. No prý klidně, jen si poslušte a teď jsou fuč! Ale klobouček jste si pořídil hezkej. No, vidíte, no. No, mně se taky líbí. A jo. Jenže mi kvůli němu ujel vlak. Teď ještě začal foukat severák, no to je mi zpropadená situace. Kdy pak jede další? Tak v tom vám neporadím, vašnosto. Já cestuju po svej. Protivný fukér. Leze do kostí, no. Hnedle se začne stmívat a co já tady v cizím městečku? Přece tu nebudu stát uprostřed rynku jako morovej sloup s kufříkem ruce. Vašnosto, tu bagáž bych vám radil postavit na chodník. A radši si podržet klobouk, aby vám ho neodnesl vítr. No, však vy si ten svůj taky nedržíte. No tak moje hučka je stará, ta se už nenechá vyvést z míry bláznivým větrem. Ale váš klobouček je mladíček, neposednej parádník se čtyřbarevnou pentlí, pozor na něj. Aby se nedal do skoku. Ale co je? No tak stůj, povídám. Zpropadený klobouk. Hnedle se vrať. Jak jste to uhád, pane, že mě chce ulítnout? No holem, jděte si ho chytnout, dokud poskakuje po rinku. Zastav se. No tak povídám, stůj. No tak vidíte, on mě tu snad dělá na schvál. Okamžitě se vrať na mou hlavu, ty neposedo.
Je to filuta, co? Prosím vás, pomozte mi ho dohonit. A zkuste mu nadběhnout. Nepak, vašnost, toto je vykutálený Ferinál. Kličko je líp než zajíc. Jenom, aby se nevykutálel z městské brány. Musím ho polapit. Vždyť mě stál skoro celou zlatku. Podržte mi, příteličku, ten kufříka. No, buďte tak laskav. Já ho dohoním. Počkej na mě, drahoušku. No, tak na mé hlavě ti bude líp, než někde ve škarpě. Povídám, stůj! Jezdobo zpropadená. Nebo na tebe zavolám strážníka. Kde pak, vašnosto? V tomhle závodu nemáte velkou čáku. Už je venku z města. Teď ho můžete honit třeba až do Kostelce. A neli do Náchoda. No jo, a co já tady s tím kufříkem? Vašnost... No nic, Franto, no. Sedneš si na chodník. Snad se pán s kloboukem vrátí dřív, než se smrkne. Dobrej podvečír. Kdo pak to tu sedí jako hříbek v mechu? Nechceš si přisednout? A Málko? Je? No, na chodníku je místa dost. Podívejme. Ty jsi ještě ve městě? A co mi zbývá, když musím opatrovat tohle zatrápený zavazadlo? Panečku, to je nobl kufírek. Kde jsi k němu přišel? No tak, on přišel spíš ke mně. A teď tu s ním tvrdnu jako rampou. Tvoje chyba. Mohl jsi zhovět v teple, kdybys nebyl paličák. Jak pak hovět, když musím hlídat kufřík? Však není přibitej k chodníku. Vem ho sebou a můžeme jít. A jak mě najde ten pán, co honí svůj klobouk? No, musím počkat. Tak tu třeba zmrzni, když jsi jako beran. Tak já nevím, stojí tam někdo, nebo mám vědění, že bych si byl dal o skleničku víc? Dobrý večer přeju, pane Rado. Človíčku, chodník je tu, aby se po něm chodilo. A vy tady strmíte zrovna uprostřed kopatník. Už necítím nohy, vždyť tu stojím. Kolik hodin, to mi byl čert dlužen tohleto. Máte povědomý hlas. Pootočte se kapku, klucern. Prosím. No jo, náš známý, František Král. Tak ty jsi se rozhodl udělat všemu toulání konec. No tak... Ani ne, pane Rado, za tomu, že ten pán s kloboukem, teda vlastně bez klobouku. Co dobré ptáš, člověče, že jsi se taky přebral o skleničku víc? No, kde pak skleničku, já nemám ani na suchou housku, pane Rado. Takže tu vlastně pískáš kudlu. Ano, a to už odsetnění. No tak si pískej, Františku Král. Pískej si kudlu o 106. Ale tak, aby si nebudil ze spaní naše počestné měšťanstvo. Pšt,
pane Rado. Safr, Porte, ale profukuje nám to dneska, co? No jo, vítr jako když má čert svatbu. A proč vy tu okouníte v nečase a čině, místo abyste si hověl u kamen? Mám tu práci, pane strážník. Nebo chystáte nějakou nepřístojnost? A kde pak? Čekám tu na jednoho pána. Aha. A jak pak se jmenuje ten váš pán? To já prosím nevím, jelikož není můj, nýbrž naopak cizej. Co to máte v ruce? Kusík toho dotyčného pána. Jak jste k němu přišel? Dal mi ho podržet, než se vrátí. A kam pak šel? Honit svůj klobouk, ještě než se začalo stmívat. Ale teďka jsou 3 hodiny po půlnoci. To je mi podezřelý. Co jste vůbec zač, osoba? Já si na vás posvítím svou erární svítilnou. Ano, tak to jste nemusel, pane Boura, vždyť jsme starý známý. Ale král František. No jo. Tak ty si myslíš, že já budu věřit pohádkám, co mi tu navykládáš, jo? Teď hned půjdeš se mnou na komisarství, já se ti podívám na zoubek. To nejde, pane Boura. To nejde, já se otáď nemůžu hnout. Povídám, že půjdeš se mnou rovnou za nosem direktně do šatlavy i s tím kufříčkem. Pane Boura. Co je bez tak ukradené. Já nepůjdu, dokud se ten člověk nevrátí. Ale já tě ve jménu zákona zatýkám. Pochodem, vchod za mnou. Amálie, utřete mi tady prach na stole. Ono se z těch rejster hrozně práší. Račte do kouta, pane Rado, abyste si neumazal klotový rukávy. A vy, pane Boura, přiveďte zatčeného. Podle rozkazu, pane Rado. Proč pak ho vůbec sebral? Vždyť František nic neproved. To se hned ukáže, jen se ho vyspovídám. Chci říct, vyslechnu. Smím přitom pobejt tamhle v koutku. Ale jako pěna, Amálie, jako pěna. Ani nepípnu, to vám svatosvatě slibuju. Už ho vedu, pane soudce. Zlosine králi, předstup před soudnou stolici. Dobrý den, přeju milost, pane. Dobrý den, tobě taky, Amálko. Ach, ty lajdáku. Ty člověče nanicovatý. Včera jsem tě propustil a ty jsi tu zas? Myslíš si, že mám na starosti jenom tebe? Tak já bych se bez vašeho starání docela obešel. Co jsi zase proved? Toulal ses, viď? Ne, tentokrát jsem stál. Teda, než mě pan Boura sebral. Vidíš, jaká jsi slota. Kdybys nebyl stál, nemusel jsi sedět. A co máš ještě na svědomí? No, nic jsem neproved. Akorát jsem hlídal kufřík, co mi svěřil ten pán. To se říká, kdo ví jestli. Pane Rado, je to pravda. Já ho tam viděla ještě před setměním. No jo, já taky. Neplejte se mi do výslechu. Amálie Janečková, nebo vás nechám vyvést ze soudní síně. Já jen kvůli pravdě. Od toho je soud a ne bába, co moje schody. Františku králi, já ti toho pána s kloboukem nevěřím. Když někdo něco ukradne, vždycky se vymlouvá, že to dostal od nějakého cizího pána, jenomže mě tím holenku nenapálíš. Pane Boura, podejte mi ten kufřík. Podle rozkazu, pane Rado. Co je v něm, králi? Nevím, pane Rado. Boura, koukněte se. Je zamčenej. No tak vemte šperhák, potažmo majzlík. Hnedle to bude, podle rozkazu. Opatrně, člověče. Vy se k tomu stavíte jako drvoštěp k pařezu. Takový kufřík je věc delikátní a křehká. Houby delikátní. Koukněte, jak povolil. No ne.
Himmel, šiml. Pro pána Jána. To je peněz? To je peněz. Celá hromada bankocetlí. Pane Rado, ten kufřík je našlapanej penězma. Tak tohle ti, Františku králi, přijde asi draho. Mně? A proč pak? Co pak ty peníze ukrát? Ticho, Janečková. Opusťte soudní síň. Ne, počkejte, ne. Radši nám pojďte pomoct počítáním. Uklidte mi tuhle stůl, bourá. Vy naskladejte listra do kouta, semhle budeme dávat tisícovky, vedle stovky, padesátky, pětky a tak dále. Král, pojďte nám taky pomoct počítat, co jste uloupil. Ale já nic neukrad, pane Rado. To je svatá pravda. František v životě nikomu nevzal ani peříčko. Peříčko třeba ne, ale pár tisícovek to je jiná. Pane Rado, vždyť v tom není ani zamák rozumu. Kdyby tuhle Franta opravdu chtěl ty peníze ukrást, mohl se už dávno vytratit z města i s kufříkem. Jenže on tam stál skoro až do rána. Vy mi nic nevykládejte, Amálie. Já už si nějak poradím i bez vás. Tak co, král? Kolik toho máme? Tak tahle hromádka je milion. Himmel, šimmel. Celý milion. A tady máme navíc 367 tisíc. A tuhle 815 korun 92 halíře. A ještě kartáček na zuby hrom do toho. Člověče, králi, takových peněz. Kde jsi je ukrad? Ale čistou pravdu. Ani slovo o pánovi, co ti dal podržet kufří, když mu vytrhl dnes klobouk. No, ono to spíš vypadalo, pane Rado, jako, že mu ten klobouk schválně ufrnk. Ty lháři, prolhaná. Co pak se tomuhle vůbec dá věřit? A proč pak by ne, pane Rado? Však vám František jak těživ nezalhal. No to bych na mou věru rád viděl, kdo by takovému člověku svěřil takovou hromadu peněz. Jo, a navrch kartáček na zuby. Františku králi, já tě naposledy vyzývám, aby ses přiznal. Ale když nemám k čemu? Pane Rado, proč ho pořád máte za zloděje? To není spravedlivý. Už ani slovo, Janečková. Soud toho ví zrovna dost, aby mohl vynést rozsudek. Jen aby byl spravedlivý. Nefušujte mi do řemesla. Já si teda důkladně vyšetřím, jak to bylo doopravdy. Zaveďte ho zpátky do šatlavy. Pane Boura. Dobře ti tak. Kdyby ses tenkrát dal říct, mohl si přečkat zimu za pecí v mý chalupě. Kdyby jsou chyby, Jamálko. No, už se stalo. Zimu za pecí, jaro na zahrádce, v létě jsme spolu mohli chodit na houby. A ty místo toho sedíš za mřížema. A oni mě zase pustí. Jen co se vrátí pán s kloboukem. Kdo snechal rozum? Blázne, bláznivej. Když se nevrátil za víc než 11 měsíců, víckrát ho neuvidíš. Ale... A spadneš z bláta do louže. Jednou se musí ukázat, už kvůli těm penězům. Jenže, kdo ví, jestli ty se toho dočkáš. Oh. No, víš, co si na tebe vymysleli? No. Že jsi nejspíš toho dotyčního pána někde připozabil, co? Zakopal a kufřík si vzal... To by mohlo napadnout leda troubu. Jo, trouba bude mít nápad a ty budeš viset. Leda by se všichni minuli s rozumem. Vem si to, jsi tulák, chudák bez groše, pro pány od soudu darebný stvoření. Budou jen rádi, že mají záminku, jak se tě zbavit. Zatrápená práce, to je... No, to mě nenapadlo. Protože si nedáš poradit. Amálko, a nešlo by to... No, nějak mi pomoct ven? Depak... Budou si tě hlídat. A nakonec tě nechají pověsit. Co já jsem se natěšila, jak nám bude spolu dobře, až si ke mně přistěhuješ ten svůj tulácký raneček. No, tak to jsem teda zmeškal, no. Tak holka, no nebreč. Věčná škoda každý slzičky pro takovýho tuláka. Když já tě mám, Františku, celý čas ráda. A že jsi mi to neřekla? Dávno jsi to mohl poznat. Oh, ono bude rozumnější na mě zapomenout. Co pak to jde? Ty,
Radši mi pomoct vyšpekulovat, jak tě přece jen zachránit. Já si ti pořád myslím, no, že ten pán s kloboukem, no, se tu zčista jasna zjeví. A víš, co a... si myslím já? Že jsi tululum a trumbera a tulipán. No, tak proč mě máš ráda? Co pak já vím? Nejspíš právě proto. Strážníku, zavřete okno, ať nám průva neodnese lejstra. A vy, Amálie Janečková, uklidte kýbl. Smeták přece. Tu nejste jako služebná osoba, ale jako veřejnost. A ty, obžalovaný Františku Králi, povstaň a bedlivě poslouchej, k čemu dospěl slavný soud po dlouhém vyšetřování a zkoumání. Právě před rokem si byl dopaden s kufříkem, ve kterém si ukrýval 1 367 815 korun 92 haléře. A kartáček na zuby. Protože se za celou dobu majitel kufříku nepřihlásil. Došlo slavnému soudu, že si toho dotyčného zamordoval a šikovně ukryl. Takže jsme tě nakonec odsoudili za loupežný mord. A na to je, jak známo, pro vás. Jsi s tím srozuměný? Já nikoho nezamordoval. Já mu to dosvědčím. Vy buďte sticha, Janečková. A ty se, Šelmo, radši přiznej, kde z toho chlapíka zakopal. No, a když vám to poví, pane Rado, pustíte ho? Co to plácáš, holka, já to přece neudělal. Já myslela, kdyby tě pustili. No kvůli tomu nebudu lhát. Pro pána, ty jsi ale mezulán. No samozřejmě ho nepustím, ale myslel jsem, že by se mu třeba líbě viselo, když přizná barvu. Povídám naposledy, pane Rado, že jsem to neudělal. Tak to, halt, s tebou provedeme bez přiznání. Pane Boura, vemte si to na starost. Podle rozkazu, pane Rado. A ty, Františku Králi, vyslov poslední přání. No, to... Já... Pane Rado. Ano. Pane Rado, kdybyste dovolil otevřít okno. Proč pak to? No, mně se zdá, že tamhle na rynku jsem zahlíd toho pána, co mi dal kufřík do opatrování. Kde by se tu vzal? No jo, jo, je to on, je to on. Tak tedy otevřeme okno. Kde je zas ten Boura? Odešel skrze vátu mou šibenici. Já otevřu sama, jestli pan Rada dovolí. Slavný soud nemá námitek. Tak co? Je to on? No pravda, že? Támhle jde od apatiky k hospodě. Tak na něj zavolej. Opovažte se povykovat mi v soudní síni. Hej, pane! No co je to? No vy přece! Ano, vy! No přijďte si pro svůj kufřík, vašnosto! A hezky si přichvátněte! Nebo se František kvůli vám pohoupá na provázku! No tohle přestává všecko, vy mě ze soudní síně děláte jarmark. Co je to za člověka? Já ho neobeslal, ani nepozval, proč se sem hrne jako velká voda? Jde si jenom pro svý zavazadlo, pane Rado. Má poklona, vážení pánové a dámo. O, chci říci vážená dámo a pánové. Tak už jsem zase šťastně zpátky. Ale trvalo vám to. A co váš klobouk? No, dopaden a vrácen do rodinného kruhu. Ano. No pro jistotu jsem si ho schoval do kabely, aby mi zase neulít. Prosím, račte se podívat. Můj jedinečný z prvotřídní zaječí chlupatiny zhotovený klobouček. A není kapku opelichaný? A v dýnku má díru, jako dláň. No to víte po takové strasti plné cestě. Lidičky, nejste na táčkách. Nýbrž před zdejším soudem. Tady smíte odpovídat pouze na moje otázky. Vy, pane. No vy.
Jak to tedy bylo doopravdy s tím kloboukem? Ale hotový cestopis, ctihodný pane sudí. Tak nejdřív to vypadalo, že má namířeno k Sichrovu a přes zálesy Kertyni, ale najednou vybere zatáčku a kutálí se vám neřád jeden vykutálený o 60 stupňů na severovýchod. No stručněji, prosím. No tak a zase zatáčka doprava směrem na Kostelec, ke Zbečníku a přes celý Hronov až k Náchodu. No jo, ne. Tam to znám. No, ne. No. Tady je soud. A ne zeměpisná fakulta. Představte si, že mi tam ulít přezmetují na protější břeh. Jo, a no jo. Tak než já jsem doběh k mostu, tak byl v trapu. No tak přišel jsem mu na stopu, přišel ale až někde u Chvalkovic. Prosím no, ale vás. To už si to šinul do dvora Králové. Cezírečka. No, no jo. Prosím vás, klid. Do dvora Králové. Klid. Proč jste vlastně tolik stál o to dohonit ho? Ale tak promiňte, tak vždyť je můj a stál mě celou Zlatku. A za druhé jsem si mu pod pentli zastrčil zpáteční lístek ze Svatoňovic do Starkoče. No, no, no. A zrovna o tu jízdenku mi šlo. No, tak nebudu ji přece kupovat dvakrát. No, to chápu, pokračujte. No, tak já za ním upaluju jako šnelcuk. Jenže on už uhání přes Novou Paku do Semil, po větru, přes jízeru a k Malé skále, ale já za ním, vaše ctihodnosti, a u Železného brodu už se mně zdálo, že ho mám na dosah. No a je? No, on mě utekl. Ale děti. Utekl mě okolo Jablonce a pod Krkonošema směrem na Vrchlabí. A tam jsem vám ho ztratil z očí bezmála na 3 neděle. Prosím. No, ne. A on si zatím neřád udělal výlet do Pardubic na pernikářský jarmark. Je. No. O tamtuť peláši přes Vysoké Mýto dolů na Vysočinu, tam udělá čelem zad a míří k Chotěboři a do Železných hor. A tam se mě vám na hradě Lichnici schoval do sklepení. Ne. No tak nejspíš chtěl do služby za Kastelána, ale jak mě zvětřil, zamířil na sever. A já jsem pochopil, že se vrací sem. Aha. No, tak je to právě čtvrt hodiny, co jsem ho konečně dopad. Zrovna se chtěl všourat do hospody na guláš, víte, můj Ferino. To byla historická chvíle, dámo a pánové. No, tak teď už jen sáhnu po pentli, jestli někde cestou nevytrousil ten zpáteční lístek ze Svatoňovic do Starkoče. No, no, prosím, račte se podívat, panstvo tady je. Za moment sednu do lokálky a pojedu jako gratis. Ale, pane... Ten lístek vám dávno propadl. Jak to, pane soudce? Přece zpáteční lístek platí 3 dny. A vy jste svůj klobouk honil hnedle celý rok. Ale to je zpropadená věc. To mě ani nenapadlo, no tak já nevím, co teď. Na nový lístek nemám ani findu. A neměl jste, pane, nějaký drobný třeba v kufříku? No, no, no ovšem, můj kufřík s penězí. A ano, ano, já jsem ho tenkrát dal podržet nějakému mužskému. A nebyl to náhodou tuhle Franta Král? A víte, že ano, mladá paní? Oh, tak to mě těší, že vás zase vidím, velevážený pane králi. Klidičky, počkejte. U soudu musí mít všechno svůj řád. Vy, pane, říkáte, že jste svůj kufřík svěřil tady tomu tulákovi. Ano, ano, slavný soude. Zdal se mě nejdůvěryhodnější ze všech lidí, co byli kolem. Pane soudce, poslušně hlásím, Šibenička už stojí v celé kráse. Můžeme se dát do práce. Nevyrušujte, Boura. Teď vypovídá tady ten pán. Račte mi povědět, jestli ve vašem kufříku byla nějaká peněžní hotovost. Hmm. A kolik obnášel? Moment, ctihodnosti. Jestli se nemýlím, tak to byl 1 367 815 korun 92 halíře. A kartáček na zuby. Ale vidíte, na ten bych v tom schonu zapomněl. To tedy znamená, že František Král vás ani nezamordoval, ani neoloupil. Ale my už jsme ho za to odsoudili, s tím se nedá nic dělat. Buďte radši sticha, Boura. Já vám to říkala, pane Rado, že šlapete koni na ocas. Nekybicujte, Janečková, připomínky až jindy. To tak. Já myslím, že slavný soud by měl slavnostně prohlásit, že František nic neukrad, ani neštíp, že si ze svěřených peněz nevzal ani krejcar, třeba jsi neměl ani na suchej dalmánek.
No tak dobrá, já to vyhlašuju. A taky, že se nedopustil mordu ani jinýho násilí, nýbrž celou noc čekal na fleku a teď všechno pěkně poctivě vrátil. Ale tak už dost, Tamálko. No jo, tady spustí, to je jako když se upouvalí velká voda. Podívejte, lidičky, soud zprostil Františka Krále obžaloby a tím to končí. No, snad byste měl dát slovo obžalovanýmu, ne? Návrhu se vyhovuje. Ale dejte pokoj, co bych ještě povídal. Ale mě by zajímalo, jestli jste ani na chvilku nebyl v pokušení vzít si z těch peněz aspoň stovku. Kdepak, vašnosto, kdepak, na to já nemám náturu. Tak to jste, příteličku, bílá vrána. Bílá vrána? A co to má být? No tak něco jako mimořádná zvláštnost, skoro div. To by se mělo zaznamenat, pánové. Slavný soud s uspokojením konstatuje, že tulák František Král je bílá vrána. To je nějaký štráchu s pobudou. A já si zas myslím, že by měl být nějak odměněn. Co tě to napadlo, ženská? Co pak to byla nějaká práce? Držet kufřík? No ne, tady mladá paní má pravdu. Tak já vám, příteli, dám, já vám dám tolik, abyste si mohl koupit, no tak, co pak byste rád? Ale ne. Dům? Ne. Vždyť nechce ani ke mně do chalupy. Ha, tak velký dubový stůl a na něm talíř a 5 liberní klobásu. Já mám v komíně klobásek na 3 tucty a stejně si nedal říct. Tak já vám aspoň dám tuhle 1000. Milej pane, já mám obě kapsy děravý, ještě bych ji ztratil, ale jste hodnej, jako by se stalo. Opravdická bílá vrána, takového člověka jsem ještě nepotkal. Zatrápenej tulák, takhle si šlapat po štěstí. Tím pádem prohlašuju soudní líčení za ukončené. A já vás všechny zvu na guláš. Se slaným rohlíkem. A co ty potom, Františku, co takhle k vyhřátý peci? Pane Amálko, já se vydám k náchodu. Ty nejsi žádná bílá vrána, ty jsi černej nevděčník. Do vandrácká. Co na mě koukáš jako na zázrak? Neviděl jsi nikdy bílou vránu? Já myslel, že se to jen tak říká, když je někdo divnej. Krá, co pak já jsem divná? Ne, no tak jsi moc krásná. Krá. Peří jako padlej sníh, oči jako maličký rubíny. Krá. Můžu k tobě blíž? A nepraštíš mě kamenem? Ale na to já nemám náturu. A ty, jak to, že umíš mluvit? Bílé vrány všecky mluví. My umíme cizí slova. Schválně, zkus to. No, tak řekni krám. Krám. A řekni křáp. Křáp. No, podívejme. Krá. Holečku, bílá vrána není žádnej. Hej, počkej. Vem si třeba černou vránu, ta umí počítat jen do 3 a bílá do 5. No, já umím do 10. Nepovídej. Ano, 9 řemesel, 10 bída. Krá, ty jsi teda úžasný pták. Jak to, že mrzneš ve staré hlídačské boudě za vesnicí? No, to bude tím, že jsem taky bílá vrána. Na to mám úředně od soudu. Ale jináč jsem František Král. Král, co to povídáš? Král? No jo. Ty, že jsi král? Už od narození. Žádný král nechodí takhle otrhaný. Já jsem otrhaný král, víš? A v které zemi jsi králem? Všude. Tady. Ve Skalici, ve Smiřicích, nebo v Trutnově. Král? A co kdybys přijel do Anglicka? No tak tam bych byl taky král. A
ale ve Francii ne. Bajo, i ve Francii. A mezi bílýma vránama bys byl taky král. No to víš, že jo. A proč se vyptáváš? Protože my dneska zrovna máme tamhle na Krákorce s ním. A budeme tam volit krále všech vrán. Aha. Takovým králem je vždycky bílá vrána krá. A protože ty jsi bílá vrána a k tomu ještě opravdický král, třeba bychom si zvolili tebe, král. Víš co, počkej tady a já ti popolední přiletím říct, jak to dopadlo. No tak já bych teda chvíli počkal. Ale přileď radši před polednem. Mrzne, jen to praští a od včerejška sem nejet. Krá, řeknu jim, aby si přichvátli. Krá. Amálko, můžu na chvilku dál? No ne. Nešálí mě oči. Ha, sám pan král osobně. Oho, čemu chudá služebná Amálie Janečková vděčí za královskou návštěvu? Ale nedělej si legraci. Stojím od rána tamhle na louce a koukám, z čího komína se tak utěšeně kouří. No a jak jsem byl celý proksehlý jako preclík, tak mě napadlo, že si sem odskočím a kapku se ohřeju, jestli mě pustíš přes práh. No, to bych si musela stokrát rozmyslet po všech těch tvých drahotách. No jo, tak... Tak já zas půjdu. Opovaž se! A honem dovnitř. Vždyť chrastíš jako došek z hrachoviny, jak si promrzlej. Sedni si k peci, já ti ve chvilce ohřeju talíř zelňačky. Ty jsi moc hodná, Málko. Ale já se tak dlouho nemůžu zdržet, víš? To bych ráda věděla, proč. A vůbec... Co se pořád vrtíš, jako bys měl za košilí rampou? Já mám ti takovou starost, no. Vždyť já vlastně přišel kvůli tomu. Tak honem vyklop, co máš na srdci. No, čekám tamhle za psí, až no. Se vrátí bílá vrána, no. Jestli mě jejich sněm na Krákorce zvolil králem. No. No. A najednou ti na mě padla úzkost, víš? Taková úzkost, proč já bych měl někomu královat? Aha. Vždyť na to nemám náturu. A oni si tě zvolili? No to já ještě nevím. Nejspíš se nemohli shodnout, protože ta bílá se dlouho nevracela. Tak jsem si řekl, poradíš se s Amálkou, jestli se ujmout toho králování vranám, anebo... A nebo co? Toulat se po světě, jako dřív? No, víš, taky mě napadlo... Zima, jako když břitvou řeže. Aha. Nebylo by lepší přečkat i v teple? Teda jako ve tvý chalupě? To si budeš muset, milej zlatej, rozmyslet sám. No ne, já už se rozmyslel, že bych radši s tebou, víš? Tak přilož do sporáku a já ti postavím ohřát zelňačku. Amálko. No. Koukej to hejno nad polem. Panečku, to je ourodička. Coživa jsem neviděla tolik vran pohromadě. No, nejspíš letí složit hold svýmu králi. Pozdě, holky, pozdě, zkuste štěstí jinde. Slyšíš je, jak krákají? Král, král, král. Oni si tě opravdu hledají. Neukážeš se jim aspoň? Na zápraží. Ale však oni si najdou jinýho. No, abys třeba jednou nelitoval. A Málko, milá, k vranám patří vrány a lidi zase k lidem. A ty jsi ode dneška po všechny časy jedině můj král.
To si pamatuj. Ha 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 ha